Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Zdraví vás za Netoken samozřejmě, tady se jmenuji Vastet.cz, jo. Budu točit videa z Counter Strikeu, hned na začátek vám to řeknu, z LOLka a ze všeho možného. Toto by byla jenom taková úvodní informačka, ve které se budu zmiňovat, že natáčím. Tady mám koupené VIP, ale budu si ho časem kupovat. Takže za prvé hraju na serveru Gamesites Knife 4, který bude za chvíli v popisu. V popisu videa, kde bude taky odběr na můj kanál. Takže mohli byste si se mnou klidně zahrát, jestli chcete, můžete se mnou klidně i natáčet. Udělal bych takový malý konkurs hned ze začátku. Sakra. Hned ze začátku bych udělal taky malý konkurs, kdo bych se mnou chtěl natáčet. Zatím mám kamaráda, který by se mnou asi bude natáčet. No, asi určitě. To už jsme domluvení a že byste tam mohli s náma. Točili bychom všelijaké možné hry, které nám můžete napsat do komentů. Já zatím hraju ta CSko, jak už jsem zmiňoval. Taky mě můžete dát odběr, když budete chtít, lajky a takový. Toto bude jen krátké úvodní info. Ale sákryš. Jo, to bude také krátká úvodní info. Budu točit něco kolem 20 minut, aby se to stihlo uploadnout přes noc, protože to taky není tak lehké uploadovat, protože můj počítač není zrovna extra výkonný. To bych vám ještě řekl, no. To už jsem říkal, že to hraju. Jo, hraju i iMapy a VPčka. Tak jestli se mnou můžete zahrát LOLko, všechno možné, co budete chtít. Je to jen na vás, ale takový vlaky, to nevadí, ale já se s tím smířím. No, to dál. Budu natáčet z tohoto let's play, něco kolem 20 minut, jak už jsem říkal. Moc krátké, tady zatím vidíte Apokalyptika. Hraju už tady celkem dost dlouho. Můžu dát lajky, že jsem hodnej. Budu možná natáčet i Shakea. Dám 81. Vidíte, že má nejvíc peněz. Je to rebel. Jo, budu natáčet, už jsem říkal, můžete se natočit se mnou, jestli chcete. Ale ne. Budu natáčet taky jailbreak, jo, to jsem chtěl říct, že budu natáčet jailbreak. A tady to nebudu moc mluvit, protože se potřebuji soustředit, jo. No, co bych na tomu ještě řekl zajímavýho, Co by na to? Jo, pardon, že to tak řvu, jsem nějaký divnej, ale to nevadí vůbec, že už budu sticha. Ten kámoš se tam jmenuje Archeronus, já jsem Wanted, za Netoken a Fort Slachton, říkejte mi jak chcete. Protože já hraju tady za ty třineky. Jo, hraju tady za ty třineky a jsem s tím spokojený. Budu si kopat semka VIP teda, co vám neřek, ale budu. Takže kdo chce si může zahrát směle se mnou. Jsem dal trochu záda. B. D. Potom. Sem. Vyhráli jsme, vidíte, že jsem byl nejlepší. Já vím. Vidíte, vet stlačil. Ale ne, Apokalyptik mi dal hlavu, to nevadí. Máme 4:1, tady mám rank úplně v high, že já jsem tady začínal tady na tom serveru. Mám ho moc rád. Hraju teda za teroristy. Já jsem ten druhý Sora, to vidíte, že jo? Samozřejmě, že to nevidíte, nejste slepí. Nejste slepí. Co, jak se těšíte na prázdniny, dobrý, že jo? No. Ještě týden mám teda, já nevím jak vy. Třeba tomu kamarádovi, s kterým budu natáčet, už skončila škola. Že je to, laker. No, co mi? Bude natáčet, no. Takže tady to, fakt je to taková malá informačka, nechci nějak hrotit, zase hnedka ze začátku. Ale ne. No, nechci ho hrotit, takže toto, nevím co říct, no, krátká informačka u konce.
mohlo vám to stačit, info všechno věte. Kdybyste se chtěli na co zeptat, co jsem třeba nezmínil, tak mě můžete směle napsat do komentů, like, odběr a já se na vás těším v dalším díle. Tak čau.